Kancelář veřejného ochránce práv uvádí pravidelný podcast na kávu s ombudsmanem. Dobrý den, vřele vás vítám u dalšího dílu podcastu na kávu s ombudsmanem. Dnešní díl je součástí prázdnových podcastů, které budou vycházet jednou za 14 dní. Dnes se zaměříme na téma, které nepřestává být aktuální, a tím je cestování v době covidové. Především se budeme bavit o tom, jak je to se vstupem na území České republiky, zda například musíte mít pro překročení hranic nějaký test, či jak je to s povinností samoizolace. Bavit se budeme také o tzv. covidových pasech a pár slov si řekneme i k tomu, kde nejlépe najít všechny informace. Dnešní díl tak může být užitečný pro všechny, kteří v blízké době plánují překročit české hranice, ať už směrem ven nebo dovnitř, a řeší, jaké povinnosti na ně kvůli proti opatřením čekají. Uh, u mikrofonu je dneska se mnou moje má kolegyně Veronika Výchová, která se v kanceláři veřejného ochránce právě věnuje cizinecké a problematice. Ahoj, Verčo. Můžeme začít? Ahoj, Šáry. Dobrý den. Zdravím všechny posluchače. A určitě můžeme. Uh, ještě na úvod je důležité zdůraznit, že tuto epizodu natáčíme 22. června. Do éteru však bude vypuštěna až 2. července. Informace, které zde uvádíme, tak vychází z opatření a sdělení platných k 22. červnu 2021. Může se však stát, a je to dokonce víc než pravděpodobné, že některá z nich už nebudou v době zveřejnění úplně aktuální. Důrazně vám proto doporučujeme si vždy pro jistotu pečlivě zkontrolovat, zda se pravidla nějak nezměnila. Kde najdete aktuální informace, se dozvíte na konci našeho povídání. A veškeré odkazy najdete taky v anotaci tohoto podcastu. Mm -hmm, takže vždycky sledovat, zda jsou informace, s kterými pracujeme a které jsme naše aktuální. To je určitě důležité upozornění a děkujeme za něj. Tak a teď mi jenom řekni, proč se vlastně ta opatření a podmínky pořád není? Opatření totiž reagují na aktuální pandemickou situaci a míru rizika. Pokud se situace zhoršuje, opatření se zpravidla zpřísňují ve snaze zamezit šíření onemocnění COVID-19. Naopak, pokud se situace zlepšuje, tak by příliš přísná pravidla už mohla být nepřiměřená či dokonce protiústavní. Ministerstvo zdravotnictví tak musí pružně reagovat na měnící se situaci. Mm -hmm. To dává smysl. Tak pojďme se tedy podívat na ty povinnosti při vstupu. Jak přijdu na to, jaké povinnosti potřebuji v souvislosti s koronavirem splnit, pokud plánuji vstoupit na území České republiky? Prostě přijíždím od někud ze zahraničí. Tak nejdřív je zapotřebí se podívat na to, z jaké země plánuješ přijet do České republiky. Ministerstvo zdravotnictví rozděluje země do pěti skupin a to podle míry rizika nákazy. Zeleně označeny jsou země s nízkým rizikem nákazy, oranžové jsou země se středním rizikem nákazy, červeně označeny jsou s vysokým rizikem a země s velmi vysokým rizikem jsou tmavě červené. A pak jsou tady země s extrémním rizikem nákazy a ty jsou označeny černě. Odkaz mm. na aktuální informace najdeš na webu ministerstva vnitra www.mvčr.cz. A tam uvidíš velký červený nápis koronavirus, tak na něj si můžeš kliknout. Přehledně graficky zpracované to má i Ministerstvo zahraničních věcí v rámci své mapy cestovatele. Mezi státy, které v současné době patří mezi zelené, je například Island nebo Polsko, Albánie nebo taky Nový Zéland. Naopak extrémní riziko nákazy není hrozí například v Tanzánii, Brazílii nebo Indii. Uh -huh. A co kdybych chtěla odcestovat do země, která je teď označena černou barvou, tedy do země s extrémním rizikem nákazy? Můžu? to nemůžeš. Občané České republiky mají v tuto chvíli zákaz do těchto zemí cestovat. To vyplývá z aktuálního ochranného opatření Ministerstva zdravotnictví a to je platné od 21. června 2021. Uh -huh. To mi připomnělo, že jsem nedávno zaregistrovala, že Chorvatsko se přesunulo z červené, z červeně označené země do oranžové. Jak se tohle stalo, jak k tomu došlo? Seznam, který rozděluje země do těch barev, do tmavě červené, červené, oranžové a zelené kategorie, se často mění. Tento takzvaný semafor se na základě evropských údajů aktualizuje z pravidla každý pátek z účinnosti od pondělí. Vždy je tedy důležité se řídit pouze podle aktuálních informací. Země, která ještě minulý týden byla zařazena mezi zelené, tedy mezi ty s nízkým rizikem nákazy, může být nově v kategorii zemí s vyšším rizikem nákazy. <tějí> A proč jsou vlastně ty země rozděleny? Nebylo by jednodušší, aby pro všechny země platila stejná pravidla? Přehlednější minimálně? Jo, určitě by to bylo jednodušší i přehlednější, ale nebylo by to přiměřené. Míra omezení, mm -hmm. které stát přijímá, musí odpovídat riziku, které hrozí. Bylo by nepřiměřené, aby osoby, které přicestují ze státu s nejnižším rizikem nákazy, musely být podrobeny stejné míře omezení jako osoby, které přicestují ze státu s extrémním rizikem nákazy. Mm -hmm. Dobře, takže nejdřív se podívám do seznamu a zjistím tedy, do které skupiny ta daná země patří, ta země, z které plánuji přicestovat. Co potom? To je vše, co potřebuje udělat? Když se do toho seznamu zemí budeš dívat, tak hlavně nezapomeň, že relevantně je jakákoliv země, v které si za posledních 14 dní pobývala déle než 12 hodin. Pokud si tedy například byla týden v Dánsku, které je červené, a pak se ještě na 10 hodin zastavila v Rakousku, které je oranžové, tak se budeš muset řídit pravidly, která platí pro červené země. Mm -hmm, Jasně, chápu to, že tady zjistím tu zemi, na kterou se mám soustředit, zjistím, uh, jak, jakou má barvu, do jaké kategorie byla zahrazena a potom? Potom... Konkrétní povinnosti stanoví ochranné opatření ministerstva zdravotnictví a to najdeš na webových stránkách ministerstva. Jednoduchý přehled pravidel nabízí praktická tabulka nazvaná Epidemiologická pravidla pro přeshraniční cestování, kterou má na svých webových stránkách k dispozici ministerstvo vnitra. A zase pod tím velkým červeným nápisem koronavirus. A ta ti pomůže zjistit, jaké konkrétní povinnosti se na tebe vztahují. A musím upozornit, že zrovna v tomto případě je obzvlášť důležité číst i poznámky pod čarou, protože některé povinnosti se liší v závislosti na pobytovém statusu jednotlivce. Tedy na tom, zda je daný člověk občanem České republiky nebo jiného státu Evropské unie, rodinným příslušníkem občana Evropské unie nebo například osobou s trvalým pobytem v České republice nebo občanem, který není součástí Evropské unie a podobně. Uhum, uhum, to mi dává smysl. Uh, jaké povinnosti na mě můžou dopadat, když se tedy vracím? Předpokládám, že půjde o nějaké testování, vyplňování příjezdového formuláře, nějakou samoizolaci. Je to přesně tak, jak říkáš. Vlastně v závislosti na tom, z jaké země cestuješ a jak je tvůj vztah k České republice, potažmo tedy ten pobytový status, můžeš mít například povinnost vyplnit příjezdový formulář, absolvovat uh, před odjezdem či odletem do České republiky antigenní nebo PCR test, nebo nosit na veřejnosti ochranu úst a nosu, případně se uchylit do samoizolace po příjezdu mm. a další. Odlišné podmínky jsou v některých případech i pro situace, kdy člověk necestuje veřejnou, ale individuální dopravou. Obecně ale lze říct, že cestující ze zemí s nízkým rizikem nákazy nemají žádné povinnosti. Naopak nejvíce omezení a povinností dopadá na osoby, které přijeli se Zemí s extrémním rizikem nákazy. Ti se musí dle současných opatření izolovat minimálně na 10 dní. Něco mi říká, že přesná pravidla pro jednotlivé skupiny osob a kategorie zemí si tady asi popisovat nebudeme. že? – Jo, to možná dlouho. To nebudeme. <laughs> ne, že bychom nechtěli našim posluchačům maximálně pomoct, ale takový popis by zdaleka přesahoval kapacitu jednoho dílu podcastu a navíc by bylo velmi těžké jej udržet přehledným. Jak jsem říkala, přesná pravidla najdeš v opatření Ministerstva zdravotnictví, případně může vypomoct, ona přehledná tabulka nebo webových stránkách Ministerstva vnitra a další tam dostupné materiály. A jen Považuji za důležité zdůraznit, že teď se bavíme o epidemiologických povinnostech souvisejících se vstupem na území České republiky. Občané třetích zemí, kteří nejsou rodinnými příslušníky občanů Evropské unie, si navíc musí ještě na stránkách ministerstva vnitra zkontrolovat, zda jim bude vstup do České republiky vůbec umožněn. A teď mě napadlo, existují nějaké výjimky tady z těch všech pravidel? Určitě existují. Bez nutnosti testování se mohou do České republiky vracet děti do pěti let, pendleři, řidiči mezinárodní nákladní dopravy. Výjimka platí i pro osoby, které prodělaly nemoc COVID-19 a to v uplynulých 180 dnech. Musí ale předložit lékařské potvrzení a od 4. května mají výjimku z předkládání negativních testů před cestou i po návratu očkovaní cestovatele, u nichž uběhlo alespoň 14 dní od poslední dávky vakcíny nebo alespoň 22 dnů od první dávky, a to v případě dvoudávkové vakcíny. Ale detailnější informace Ti poskytne vládní web covidgov.cz. Uh, uzná se mi to očkování jen tehdy, když, pokud jsem byla očkovaná v České republice? V současné době Česká republika uznává také očkování ze Slovenska, Rakouska, Německa, Polska a taky Slovenska a Chorvatska, uhum. ale můžeme předpokládat, že seznam těchto zemí se do budoucna rozšíří. Uh, další otázka. Platí pro mě výhody vztahující se na očkované osoby hned po první dávce, nebo musím ještě chvíli počkat? Musíš chvíli počkat. Pokud máte sebou. Pouze první očkovací dávku, tak od její aplikace nesmí uběhnout méně než 22 dní a více než 3 měsíce. Pokud máš za sebou už obě očkovací mm -hmm. dávky, tak od aplikace první nesmí uběhnout více než 9 měsíců. Pokud bys byla očkovaná vakcínou, která vyžaduje pouze jednu dávku, tak od její aplikace nemá být méně než 14 dní a více mm -hmm. než 9 měsíců. Opět ale apeluji na posluchače, aby si před cestováním ještě vše zkontrolovali na stránkách ministerstva vnitra nebo zahraničních věcí. Mm -hmm. Díky. A teď, jak je to s cestováním ne do České republiky, ale z České republiky do jiných zemí? Ministerstvo zahraničních věcí vypracovalo takzvanou mapu cestovatele a na ní najde životlivé státy světa, do jaké kategorie jsou zařazeny a také to, jaké podmínky pro vstup do nich musíš splnit. Jsou země, do kterých ho cestovat úplně bez testu. A země, do kterých lze vyrazit například pouze s negativním testem. Některé země, například jako Nový mm -hmm. Zéland, umožňují v současné době vstup na své území pouze svým občadům a lidem s trvalým pobytem. Mm, takže žádné cestování na nový Zéland zatím. Přesně. <laughs> a, tak my jsme teď probrali možnosti vstupu na území a já bych se ráda zeptala na ty očkovací pasy, o kterých se to mluvilo. Nebo jsou to COVID pasy? Já vlastně nevím, jak je správný název. Původně se totiž opravdu mluvilo o takzvaných očkovacích pasech, kdy po zahájení očkování začaly jednotlivé státy přemýšlet nad jejich zavedením. Očkovací pasy měly umožnit osobám, které již obdržely obě dávky vakcíny, aby získali přístup k nějakým službám, po případě, aby jim usnadnili cestování. Něco mi říká, že. Se tady asi nějak něco změnilo nějakým způsobem. Z toho, jak to popisuješ? <laughs> ano, přesně změnilo. Oficiálně se tento doklad nyní nazývá certifikát EU COVID-19. Zjednodušeně pak digitální zelený certifikát. Také se oproti původním představám změnilo to, o co se vlastně jedná a jak se bude využívat. Mm -hmm, takže místo očkovacích pasů tu máme tedy certifikát EU COVID-19. A teď o co se jedná, o co jde? To by měla být taková tvoje vstupenka do trochu normálnějšího života, než vedeme nyní. Je to totiž potvrzení o tom, že člověk splňuje určité podmínky pro vycestování. Mm -hmm. Takže COVID-PAS? Ne, právě že ne. <laughs> Nejedná se o očkovací pas, takzvaný COVID-PAS, ale jde naopak o vytvoření určitého rámce. A ten by měl zahrnovat i ostatní certifikáty, jestli chceš, tak očkovací pasy. A ty certifikáty byly vlastně vydané během pandemie a jedná se konkrétně o potvrzení o negativním výsledku testu na infekci SARS-CoV-2, jakož i potvrzení o uzdravení z nemoci COVID-19. Mm. Uh, já jsem si původně myslela, že ten certifikát můžu získat jen, když budu očkovaná, že se týká jenom očkování. Já jsem si to taky původně myslela. a... <laughs> Původně to tak i zřejmě bylo, ale nakonec to Evropská unie rozšířila i na potvrzení o negativní výsledku testu a na potvrzení o prodělání nemoci. Mm -hmm. Důvodem byla snaha, aby digitální očkovací certifikát nediskriminoval neočkované. Aby se zelený certifikát získala, musíš splnit jednu z následujících podmínek: nechat se očkovat na COVID-19 vakcínou schválenou od Evropské unie, tedy Pfizer, BioNTech, Moderna. AstraZeneca a Johnson Johnson. Nebo prodělat COVID-19 maximálně 180 dní zpátky a nebo mít negativní test. Uh -huh. A ten certifikát, to nějaký dokument jako klasický cestovní pas? Ne, nejedná se o papírový dokument, je to digitální certifikát s QR kódem. Uh -huh. Zelený certifikát je k dispozici v digitální verzi. Uh, můžeš jít na adresu odsko.uzis.cz jako očkování, kam se můžeš přihlásit buď pomocí elektronické identity nebo pomocí jednorázového přihlášení. V druhém případě vyplníš rodné číslo, číslo občanského průkazu mm -hmm. a na telefon ti pak přijde jednorázový kód, který zadaš do systému. V tu chvíli si můžeš už stáhnout svůj očkovací certifikát s QR kódem. Ten pak můžeš buď v online podobě ukázat, anebo si kód naskenovat. Můžeš si certifikát ale i vytisknout. Případně ho můžeš získat u svého praktického mm -hmm. lékaře. A kromě toho kódu obsahuje certifikát jméno, datum narození, a to, zda byl člověk na COVID-19 očkován, prodělal ho, či se prokázal negativním PCR nebo antigenním uh -huh. testem. Je v jazyku daného státu a v angličtině a platný ve všech zemích Evropské unie. Držiteli tohoto certifikátu by tedy státy Evropské unie měly dovolit volný vstup a pohyb na svém území. Uh -huh. Je ten certifikát dostupný i pro cizince, žijící na území České republiky, protože ty jsi zmiňovala, že když se k němu člověk, když se člověk chce stáhnout, tak se tam zadává občanský průkaz, číslo občanského průkazu a ten cizince nemají český občanský průkaz. Systém je dostupný i pro očkované cizince. Oni místo občanského průkazu zadávají datum narození, mm -hmm. telefon a e-mail. Mm -hmm. A kdo všechno si jej bude moct pořídit? K dispozici bude občanům Evropské unie a jejich rodinným příslušníkům. Dostupný bude také občanům Velké Británie a legálním rezidentům členských států Evropské unie. Mm -hmm. Certifikát bude k dispozici i dětem. Mm -hmm. Tak teď jsem zachytila slovíčku, které by asi stálo, za to upřesnit. Legální rezident? To je ten, kdo má legální pobyt. Státní příslušníci třetích zemí, tedy ne České republiky mm -hmm. a ne členských států mm -hmm. Evropské unie, kteří mají na území členského státu oprávněné bydliště nebo pobyt, tak mohou v souladu s právem Unie cestovat do jiných členských států. Díky. Pokud jsem občanem Evropské unie, který pobývá v zahraničí, tak jak to bude se mnou? No, i v tomto případě můžeš získat certifikát dle nařízení a to pokud ti byla podána očkovací látka. O vydání certifikátu rozhodne ten členský stát Evropské unie, kterou jsi občanem nebo legálním rezidentem. Uh -huh. tak je se celkem důležitá otázka, kolik mě bude certifikát stát? Nic tě nebude stát. Členské státy ho vydávají bezplatně. Pokud bys jim chtěla prokázat negativní PCR test, tak ten má teď každý se zdravotním pojištěním v České republice zdarma dvakrát do měsíce. Mm -hmm. A kdyby měl celý ten systém začít fungovat, už víme. Na úrovni Evropské unie je systém připraven k uvedení do provozu od 1. července a od 1. července do 12. srpna probíhá zaváděcí období na úrovni členských států. Mm -hmm. A už nějaký takový pas nebo něco obdobného funguje v ostatních zemích, nebo jak to mají ostatní země vlastně? Funguje na ten národní úrovni? Ano, každá země si to zařídila trochu jinak. Například Velká Británie zavedla svou verzi pasu. Izrael už představil takzvaný zelený pas, což je potvrzení o očkování proti COVID-19, který lidem umožní mimo jiné účast na kulturních akcích nebo zjednoduší cestování do vybraných států. Tento takzvaný zelený pas rozjela i vláda v Řecku. Koronavirové pasy vyvíjela například i Dánsko. Rakousko má svou imunitní kartu proti koronaviru, která očkovaným lidem umožní přístup do barů, restaurací a na akce. Španělsko například oznámilo, že země od června přivítá očkované rekreanty s otevřenou náručí. A Itálie také představila mm -hmm. svůj očkovací pas. Takže na té národní úrovni, vnitrostátní, to má vlastně každá země jinak. Přesně tak. Uh, ale i přes ty národní rozdíly v uznávání účinnosti různých testů COVID-19, přes technické obtíže při vytváření systému pro celou Evropskou unii, a i přes obavy z diskriminace se Evropská unie snaží vytvořit jednu cestu pro 27 suverénních členských států, z nichž každý má vlastně svá vlastní pravidla a požadavky. Uh -huh. Není jednoduchá práce. <laughs> tak a jak je to se zeměmi mimo Evropskou unii? Mimo Evropskou unii Evropská komise jedná s americkými úředníky o vzájemném uznávání. A předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen v nedávném rozhovoru pro USA naznačila, že plně očkovaní američané by mohli v létě navštívit Evropu. A komise také údajně spolupracuje se Světovou zdravotnickou organizací na zajištění uznání certifikátu v dalších zemích. Uh -huh. a jsou tu nějaké problémy, které by byly s tím zeleným certifikátem, Evropským zeleným certifikátem spojené? Právě, že někteří odborníci upozorňují na etické a lidskoprávní hledisko a to kvůli omezenému přístupu k očkování proti nemoci covid-19 pro některé země případně v skupiny obyvatel mm -hmm. A teď mě napadlo, jak je to s ochranou osobních údajů. Nedostanou se přes certifikát k mým osobním údajům nějaký zloději nebo nebo tak? A neměli by. Evropská unie se dlouhodobě zaměřuje na problematiku osobních údajů. A sama komise uvedla, že systém založený na těchto QR kódech je bezpečný a zabezpečený. A mělo by to být tak, že pokud ukazuješ někomu ten QR kód, tak to samotné ověření probíhá offline, takže neodchází nikam žádná data, nikdo tě nesleduje. Je to jako kdyby z někomu přímo z očí do očí ukazovala občan. Mm -hmm. Dobře, tak můžeme si popsat nějaký praktický případ teď? Příklad, ne případ? Třeba Chorvatsko? Oblíbená destinace? Jasně, můžeme určitě. Chorvatsko. Pokud chceš na dovolenou do Chorvatska, tak nemusíš nic. <tějí> Vzhledem, k tomu, <tějí> Vzhledem k tomu, že Česká republika je v současnosti zařazená mezi zelené země, tak od 18. června 2021 mohou čeští občané vstupovat do Chorvatska za stejných podmínek jako před vypuknutím nemoci. Stačí platný cestovní doklad. A ve vnitřních prostorách, to včetně městské hromadné dopravy, však musíš mít roušky, případně i venku, pokud nelze udržet stanovený rozestup. 1,5 metru. Ale všechny tyto informace jsou podrobně a přehledně rozepsané na novém cestovatelském portálu Ministerstva zahraničních věcí a to www.dovolená2021.cz mm -hmm. Najdeš tady i informace o dalších oblíbených turistických destinacích, jako je Itálie, Bulharsko, Egypt nebo Slovinsko. A ještě bych chtěla zmínit, že v případě jakýchkoliv dotazů můžu všichni využít call centrum Ministerstva zahraničních věcí pro dotazy ohledně cestování. Mm -hmm. A to číslo je 222 264 222. Ale jak jsme se bavili, ještě bude v anotaci toho podcastu. Uh -huh. Perfektní. Takže když jedu do Chorvatska, nic nepotřebuju. Jak je to s cestou zpátky, když se vracím do České republiky z Chorvatska? A když se vracíš, tak se musíš podívat do mapy cestovatele, kdy Chorvatsko je nyní na českém cestovatelském semaforu zařazeno do kategorie oranžových zemí. A to znamená, že podmínky pro návrat do České republiky se liší pro cestovatele vlastním autem a veřejnou dopravou. Je Potřeba negativní test, PCR maximálně 72 hodin starý nebo antigenní, ten musí být maximálně 24 hodin starý a ten test si musíš udělat ještě v Chorvatsku. Při cestě vlastní dopravou nemusí být žádný test. Po návratu do České republiky je potřeba si udělat test a to do pěti dní a do mm -hmm. výsledku být v karanténě. Očkování nemusí podstupovat test v Chorvatsku ani po návratu do České republiky a po prodělání nemoci také není třeba podstupovat test ani v Chorvatsku, ani po návratu do České republiky. Všichni musí ale vyplnit příjezdový formulář. Uhum. A to je hodně informací, tak když budu hledat ty aktuální, abych teda věděla, jak ta situace vypadá v ten daný moment, tak kde najdu třeba aktuální informace k tomu certifikátu, o kterém jsme se bavili? Tak k tomu certifikátu je najdeš na stránkách Evropské komise, kde jsou i v češtině. Uhum. A ke vstupu do České republiky? A Tak ty najdeš na stránkách Ministerstva vnitra, Ministerstva zahraničních věcí, taky na stránkách Evropské komise k zelenému certifikátu a nebo na stránkách Reopen Evropa. Uh, moc krát děkuji, tak to bylo poměrně vyčerpávající, jako tradičně. A uh, my bychom ještě jednou rádi s Berčou posluchačem upozornili, že aby si vždycky pečlivě zkontrolovali ten zdroj, z kterého ty informace čerpají, a také to, za ty informace jsou aktuální, protože opatření se často mění, tařka rychlostí blesku. Uh, v popisu k tomuto dílu v anotaci jsme pro vás shrnuli odkazy na webové stránky, kde můžete ty nejdůležitější informace najít. Verčou uh, Berčo, moc krát děkuji za tvůj čas a ochotu a energii. A děkuji i našim posluchačům a budeme se těšit zase někdy na viděnou a naslyšenou. Krásné tní dny. A taky díky, taky hezké léto naslyšenou. Máte-li návrh na témata, kterým bychom se mohli v našich podcastech věnovat? Napište nám ho na e-mail podcasty .cz. Děkujeme.